Je šedý, vsteklý, téměř nezastavitelný. Ty ne Doomsday, ani ty ne halku. tady je dnešní hvězda. Zdravím, já jsem Trashman a dnes si popovídáme o tom, jak mocný je Pit z komiksové série stejného jména. <těk> Asi vám došlo, že monstrum, které má becáky jako míchačky na beton a které je vyšší než 2,5 metru vysoká bitevní brnění, asi není nejslabší. Pit bez problému ohýbá a trhá kov. Bitevní roboti proti němu stojí asi takovou šanci jako starý traban proti tanku. Za komik si jich holýma rukama zničil desítky a háže si s ním jako šimpanzi z hovny. Přetrhl dokonce titanovou slitinu vytvořenou specificky na jeho uvěznění. Dokáže skákat 10 mil daleko neboli 16 kilometrů. A opravdu neskypnul leg day, protože Pit by dokázal udržet váhu celého Golden Gate Bridge, který váží víc než 800 tisíc tun. Bylo řečeno, že souboj se jeho by zdevastoval celé akry lesa. Pit dokonce porazil svůj klon, který je sice slabší než on, ale tenhle klon není žádný párátko, protože když zautočil na prezidenta, tak roztrhal protiatomový kryt, jako by to nic nebylo. Jako novorozenec se Pit bez problému pohyboval na planetě s tak velkou gravitací, že tam čas plynul 14 krát pomalej. Nevím, jak přesně funguje dilatace času, ale zjistil jsem, že na neutronových hvězdách běží čas jen o 30% pomalej. Teď v tom asi moc rejpu, podle mě autor to nezamýšlel tak, tahle ale planeta má mít větší gravitační síly než neutronová hvězda. On pravděpodobně ani nevěděl, co neutronová hvězda je, ale i tak je to furt úcty že vzhledem k tomu, že Pitt byl v tu dobu novorozenec. Think Tank, týpek, který vypadá jako Jeff Bezos, je supergenius, který má v hlavě tři mozky, protože absorboval své sourozence v děloze. Ten řekl, že souboj Pita a jeho otce Zojvoda by mohl zničit celý stát Connecticut, který má rozlohu 14 357 km čtverečních. Pit má ještě absurdnější ukázky moci, ale jak by řekl Mickey Mouse, to je překvapení, které použijeme.

Odolnosti je pit taky solidní řízek, ale je to docela divný. Pit je něco jako můj otec, když se vožere, prostě nezastavitelný hovado. Několik komiksů čistě o tom, jak ho armáda a týpci v bitevních oblecích nemohou ani zastavit. Zajímavé je, že i když jeho svaly a kosti jsou šíleně odolné, jeho kůži dokáže poškodit obyčejná střelba z pistole i obyčejný řemdich, co drží motorkář. Zjednodušeně řečeno, představte si pita jako titanovou kostku obalenou toaletním papírem. Jako novorozenec přežil pát na planetu s extrémně silnou gravitací. Jako dospělý zase zásah 36 raketami bez jediného škrábnutí. Dokáže bojovat se svým bratrem i otcem, což jsou bytosti, které ho dokáží zranit. Je odolnější než stěny bitevních lodí, jelikož přežil zásah z plazmové zbraně, která by do jedné udělala džuznu. Byl dokonce zasažen paprskem energie tak silným, že zdevastovala celou ledovcovou základnu a vystřelila do vesmíru jako rusáci lajku. Jediný rozdíl je, že na rozdíl od lajky se pět vrátil zpátky na zem. Jedna z jeho slušných ukázek je, když přežil výstřel ze Sunspota. Orbitální laser, který je používán místo nukleárních zbraní na ničení opevněných bunkrů, který zničí vše v okruhu 100 metrů. Ten je mnohem mocnější než nukleární zbraně, jen má menší dosah devastace. Zkrátka větší síla na menší ploše. No a co se mu stalo? Jen mu to spálilo všechnu kůži na těle, ale jinak ani škrábnutí. Co se rychlosti týče, tak jeho ukázky jsou celkem chudé. Supervoják, který bojoval proti bytostem, které uhýbaly kulkám z kulometu, řekl, že Pit je nejmocnější protivník, se kterým kdy bojoval. A s Pitem bojoval tak dlouho jen proto, že mu to Pit z úcty dovolil. Něco jako když si hrajete s mladším sourozencem místo toho, abyste mu jednu natáhli. Vrot, Pitu v bratr, se kterým se dá pit srovnávat, uhnul plazmovému výstřelu jednoho robota a sám pit byl schopen vyskočit a vyhnout se elektrickému výstřelu lovce z rasy Creed. Pokud bychom ten elektrický výboj brali jako blesk, tak blesk se pohybuje 1249 krát rychleji než zvuk. Takže i když pit vypadá jako bodybuilder, co se přežral steroidy, tak rozhodně není žádný slimák. Jeho ostatní schopnosti jsou ale něco. Pit má úžasnou regeneraci. Sice ne jako Wolverine, ale docela dost slušnou. Víte, co se stalo? po tom, co se narodil, jeho vlastní bratr ho probodl skrz na skrz drápy. Myslel si, že ho zabil. Pit se za krátkou chvíli zahojil a oni ho jebnuli na opuštěnou planetu, kde Pit přežil 14 let. A to si moje mamina myslela, že byla hrůza, když mě doktor upustil na dlaždičky. Pit byl v komiksu tolikrát prošpikován jako šašlík, že ani nebudu vyjmenovat, kdo mu to udělal a prostě nechám obrázky mluvit místo mě. Ty všechny zranění, která vidíte, dokázal Pit zregenerovat v řádu minut. Pit byl jednou v jedné dimenzi, kde čas plynul jinak a z toho se mu vytvářely otoky na mozku, které pak praskaly a on se prostě na místě regeneroval. Dokonce bylo řečeno, že týpek, kterému dokáží rychle dorůstat končetiny, neměl tak dobrou regeneraci jako on. Pak má svou telepaty. Díky té se může napojit na něčí vědomí a pak je jedno, kam se skryjete. Hru na skovku s ní prostě nevyhrajte, ať si snažíte sebe víc, protože vás najde i na stovky kilometrů daleko. Jednou vojáci zaútočili psychicky na jeho centrum bolesti. Pit ale obrátil tento psychický útok a stonásobně ho zesílil. Týpek, kterému to vrátil zpět, dostal mrtvice a skončil jako Michal Schumacher se přečetl myšlenky psovi, protože proč kurva ne? Dokázal psychicky bojovat proti svému mladšímu bratrovi. Ano, ten malý kluk je jeho bratr, který v sobě měl část moci jedné entity. Společně bojovali ve svých myslích a Pit nakonec vyhrál. Ale vzhledem k tomu, že jeho bratr je taky telepat, tak si nejsem jistý, jestli něco podobného dokáže i s normálními lidmi. Vždycky se svou myslí pouze bránil, jako když zautočil na jeho centrum bolesti, ale nijak nikdy nezautočil přímo. Co ale Pit umí, je, že ať bojuje s kýmkoliv, tak úmyslně zvyšuje jejich vztek, aby pak jednali v boji víc iracionálně. Což mě přivádí jeho celkem OP schopnosti. To je absorpce vzteku jeho soupeře, která ho posiluje. Čím déle s ním bojujete, tím silnější pit je. A to není vše. Pit je posilňován vlastní bolestí. Proto je v komiksech prakticky neúnavný. Řeknu vám jednu věc, co se mu stalo v řádu 24 hodin. Nejprve na něj zautočila velká skupina bitevních robotů, které hodil do šrotu. Pak bojoval se supervákem, se kterým bojoval tak dlouho, protože ho ctil jako válečníka. Pak dostal nepříjemné solárko od orbitálního laseru. Přeskákal přibližně 200 kiláků až do Washingtonu, kde si myslel, že zabil prezidenta. Pak šel zabít think tanka, který za tohle všechno mohl. Tam si prošel napalmovými raketami, kyselinovým plynem, který mu sežral kůži, kterou si stihl zahojit. Prakticky ignoroval hmyz, který mu vpravil neznámý virus přímo do nervové soustavy. Pak zabil svůj klon, který ho pokousal a pořádně s svými drápy a až teprve zabil Jeffa Bezose. Nic z toho ho ani neunavilo, ani nespomalilo. Vzhledem k tomu, jak fungují pitovy schopnosti, tak byl nejspíš na konci této pekelné překážkové dráhy mocnější než na začátku. Což je děsivý. Normálně komiksové postavy slavnou v průběhu boje a zranění je zpomalují, ale pit je přesný opak. Každá vteřina boje a každý úder, co zasadíte, ho nabíjí jako králíčka Durasel. Pak je zde jeho démonická pedikura. Tyhle drápy dokáží trát kov, šplhat po budovách. A pit dokáže dokonce hrabat jako krtek a sám řekl, že se dokáže pohybovat pod zemí stejně rychle jako na souši. Pit je také skvělý bojovník. Sám porážel celé armády, čítají tisíce jedinců a je překvapivě inteligentní. Ovládá totiž 43 jazyků. Nevím jak, ale když se objevil poprvé na zemi, tak si nasedl na motorku a prostě na ní jel. Což je sračka. Pit má tak 3 metry a podle jeho stavby těla má víc než půl tuny. Nejsem expert na motorky, nebudu si to hledat, ale pokud je tu nějaký expert na motorky, tak mi řekněte. Existuje motorka, která by unesla půl tunovou horu v steku a svalů? Tak. A teď je zde ta slíbená ukázka moci, na kterou netrpělivě všichni čekáte. Doufám. Pit je Nexus Being, což znamená, že nemá osud, ale to, co udělá, tvaruje osud všech bytostí v galaxii. Proč je to důležité? protože tohle je Urgalt Hull. Ten je taky Nexus Being a jejich souboj způsobil, že každá existující časová osa je nepředvídatelná. Jen přítomnost Urgalt ohýbá časoprostor. Urgalt dokáže cestovat skrz multivesmír a už absorboval každou svou verzi z každé reality, čímž rostl na moci. Sám vysál energii celých planet a kdo ví, kolik jich bylo vzhledem k tomu, v kolika reálitách byl. Dokonce znásilnil anděli, zabíjel bohy a požíral duše živých sluncí, což se nemusí zdát jako nic moc vzhledem k tomu, že duše není hmatatelná věc, dokud si neuvědomíte, že Urgal může požídat duše jen těch, co zabil. Kdyby ne, tak by Pytovu duši sežral hned po té, co by ho uviděl, protože přesně o tomu taky šlo. Ten týpek ničil živá slunce a Pit proti němu nejen bojoval, ale absorboval duše, které Urgal v sobě měl a jedním útokem ho zabil. No a hvězdy jsou nejspíš absolutní minimum, co dokáže Urgal zničit. Bylo totiž řečeno, že v průběhu tisíciletí by Urgal pozřel a zničil celý multivesmír. Sice by mu to trval Kurva dlouhou dobu, ale furt to není nic, za co by se měl stydět, takže ničivo sluncí je opravdu jeho minimum. Teď si asi řeknete, trešmene, ty tajnuskářský zmrde, proč si nám neřekl, že Pit roztrhl hlavu Invincible z reality, nebo že bojoval proti Supremovi, nebo dokonce proti Halkovi. Hele, řeknu to na rovinu, žádný z těch crossoverů není kánon. Halky od Marvelu, to nemusím vysvětlovat tedy, proč není kánon. Ale ty ostatní jsou také od Image Comics. Ono Image Comics funguje tak, že každý tvůrce vlastní se postavit, co vytvoří. Není to jako v Marvelu. Zároveň je ale můžou používat i jiní autoři, ale, a to je velké ale, ty postavy v jejich příbězích jsou brány jako kopie, které nemají s originálem nic společného. Ano, Invincible je třeba vesmír zahrnující mnoho postav, ale všechny jsou v tom jednom vesmíru. Pokud se v tom vesmíru objeví jiné, jako to bylo v crossover Invincible War, tak to jsou jednoduše kopie. Dalo by se to vlastně přirovnat k fanfikci, kdybych to řekl co nejjednodušej. Proto se taky nedá skilovat například Omnimence se Supreme, protože oba dva jsou z jiných imprintů Image Comics. Tak a to by bylo vše pro tohohle beznoseho halka s nechutnou manikúrou. Doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr a milý komentář. Trashman se loučí.